Co je to měnový kurz, ví asi každý. Blog, který ale napsal ekonom České národní banky Luboš Komárek spolu se svým kolegou Martinem Motlem, pojednává o reálném měnovém kurzu. Luboši, co je to ten reálný měnový kurz a o čem vlastně vypovídá? Reálný měnový kurz obsahuje dvě složky. První složkou je nominální měnový kurz, to je, Markéto, ten měnový kurz, který každý zná, třeba současný kurz koruny k euru. Druhou složkou je právě poměr zahraniční cenové hladiny k domácí cenové hladině. O čem vypovídá ten reálný kurz vlastně? Reálný kurz vypovídá zhruba o třech věcech. První je, jak si vede cenová konkurenceschopnost dané ekonomiky. Druhou věcí je, jak vlastně centrální banka v minulosti zvolila kanál nominálního měnového kurzu a přizpůsobení pomocí cenových hladin. Třetí vychází z určité konvergenční cesty, kterou urazila. To znamená dohánění těch bohatších ekonomik. Přesně tak. Dá se tedy říct, jak si dosud převážně vedl ten náš domácí reálný měnový kurz? Novodobé dějiny české měny můžeme rozdělit na tři taková období. Prvním obdobím je transformační období od roku 1993 do roku 1997-8, kdy nám reálný měnový kurz posiloval a to posilování bylo dáno zejména tím, že nám rostla vyšší cenová hladina v domácí ekonomice oproti cenové hladině v zahraničí. Druhé období bylo dáno a bylo spojeno s přechodem na inflační cílení. My jsme vlastně tím jako centrální banka uvolnili ten kurzový kanál a to přizpůsobení se dělo nejen pomocí přirozeného vývoje cen, ale také apreciací neboli zhodnocením nominálního měnového kurzu. Třetí období můžeme datovat kolem vzniku finanční krize, kdy nám měnový kurz nejprve oslabil a posléze se pohyboval kolem určitých dosažených hodnot až do současnosti. Můžeme pro reálný a nominální měnový kurz také vystavit určité vysvědčení. Reálný měnový kurz od roku 1993 do současnosti zhodnotil zhruba o polovinu, nominální kurz zhruba o čtvrtinu. Jiné země šly ale jinou cestou. Nemýlím-li se například pobaltské ekonomiky. Tamní centrální banky fixovaly měny těchto zemí až do přistoupení k eurozóně právě vůči euru. Jak se toto rozhodnutí projevilo v tamních ekonomických ukazatelích a v čem se ten vývoj odlišoval od českého? Přesně tak. Pobaltské ekonomiky zvolily tu cestu, kdy centrální banka záměrně zmrazila kanál toho nominálního kurzu a přizpůsobení v těchto ekonomikách se dělo výhradně skrze vyšší růst domácích cen oproti cenám zahraničním. To se projevilo tím, že vzrostla cenová hladina více než v jiných ekonomikách, které tuto cestu nezvolily, a mělo to vliv na vyšší mzdovou úroveň, kterou nicméně, když přepočteme zpět na jednotnou měnu euro, tak zjistíme, že to byl efekt, tak říkajíc, nominální. Pochopila-li jsem to správně, tak posilování reálného měnového kurzu odráží vlastně míru bohatnutí země. Souvisí tedy nějak tato míra nebo tempo bohatnutí s tím, jestli posilování reálného kurzu probíhá víc přes ten měnový kanál, anebo více prostřednictvím rychlejšího růstu cen a mezd oproti zahraničí? Dá se říct, že je to totéž a uvedl bych to na jednom příkladě. Představme si určitou konvergenční cestu, kterou musí urazit určitá chudší nebo méně rozvinutá země k zemi bohatší. A dejme tomu, že tato země má dvě možnosti. Jet vlakem, což znamená využít pro tu konvergenční cestu jak měnový kurz, tak přirozený vývoj cen, nebo jet autobusem a spoléhat se jenom na vyšší růst domácích cen oproti zahraničí. Ale ovlivňuje to nějak rychlost bohatnutí té dané země? Rychlost bohatnutí to neovlivní ve svém důsledku, protože pokud si všechny efekty přepočteme na jednotnou měnu euro, tak zjistíme, že jsou zhruba tyto konvergenční cesty, kdy můžeme část cesty volit, že pojedeme autobusem, část vlakem, což je případ i české ekonomiky, tak to efekty mít nebude.
A možná i to, že Češi rádi jezdí vlakem, ještě nám ukazuje, že nějakou dobu ten nominální měnový kurz jako konvergenční kritérium, konvergenční cestu budeme využívat a přijetí eura jen tak zatím nevidíme. Makroekonomové, včetně těch České národní banky, sledují také takzvaný reálný rovnovážný kurz. Co znamená a proč je důležitý? Hledání rovnováhy je obecně velmi důležitá část makroekonomie, kdy my se snažíme srovnat, zdali vývoj veličin, které umíme sledovat, je v souladu s tou pomyslnou rovnováhou, kde bychom chtěli ekonomiku mít. Stejně tak je tomu u reálného rovnovážného měnového kurzu. Zde se díváme na vývoj některých proměnných, jako je produktivita práce, příliv zahraničních investic, úrokový diferenciál a díváme se, jestli vývoj toho reálného kurzu odpovídá takto vypočtené rovnováze. Dá se říct, jak si tedy vede česká koruna od dubna 2017, kdy Česká národní banka přestala udržovat nad hladinou 27 korun za euro? Je nadhodnocená nebo podhodnocená? Česká národní banka opustila svůj kurzový závazek v dubnu 2017 a od té doby nominální měnový kurz posiluje. Posilování nominálního kurzu bylo ze začátku více, v současnosti méně bržděno takzvaným efektem překoupenosti koruny. Podle našich propočtů rovnovážného reálného měnového kurzu je ten nominální velmi blízko své rovnováze, takže my jako makroekonomové jsme spokojeni. Luboši, já ti děkuju za rozhovor. Já také děkuji. Koho téma zaujalo, může si celý blog s názvem Jak se vede náš měnový kurz přečíst na našich webových stránkách.